dostal jsi se i takhle někdy do nebezpečí, ne vinou nebo díky tomu, kvůli tomu, že si les na tu horu, ale třeba s místníma, že tam bylo nebezpečí, že jste byli třeba u té hranic, kde byl ten konflikt? Tak hele, my jsme, to je v kontextu, že v dnešní dobou a s tím, jak se bojíme, já nevím, dejchat, jo, tak já jsem byl třeba v, v Mali, a nebo v Kongu, kde byla ebola. Že jo, jako. Byli jsme v Peru, když tam končila světlá stezka. Těsně ještě, ještě operovali někde, ale už byla, což je teroristická skupina, něco jako islámský stát, jako aby to řekl těm, co jsou mladší. Byl jsi v Afganistánu? V Afganistánu jsem nebyl, ale byl jsem v Pákistánu, když tam týden předtím zavraždili bohužel zrovna dva Čechy. Jako, nebo ne týden, měsíc. My jsme to věděli mm. už, když jsme odlítali a chystali expedici. Lítali jsme do Nepálu, když tam vlastně po čtvrt tisíciletí končila, končilo království a začali tam komunisti budovat Nepálskou republiku. Jako, a bylo tam všude staný právo, chodili jsme ulicama, kde byly stažené rolety, v 10 hodin staný právo, všechno zavřený, před náma chodili kolony, kolony, borci se sapíkama čistili ulici. V Pákistánu jsme byli rok poté, co tam pod Nanga Parbatem vystříleli nějaký magoři, celý základní tábor. Jo, takže a, a taky jeli jsme po, slavný, po té Karakoram Highway a před náma jel jeep s kulometem a za náma druhý jeep s kulometem a v autobusu s náma seděl, <coughs> seděli borci se sapíkama. A když jsme tam bydleli v jedný, oni nás tam nechtěli do jedný, když jsme se vraceli, tak nás do téhle oblasti, do Gilgitu nechtěli pustit. My jsme věděli, proč se tam dohadovali na, <coughs> na tem, <coughs> na bráně nakonec nás pustili a když jsme seděli v hospodě, tak na tom hotelu, tak najednou vedle nás do té prázdní hospody, kde nás bylo, tehdy to bylo i štáb se mnou a tohleto, tak nás tam bylo asi deset, tak přišlo 14 borců nápis jako urna, jako zásahová jednotka, rychlá, rychlá jo, elitní. A se sapíkama si sedli ke stolu, objednali a říkali, to je No, no že tady máme i borce, jako no. A, a pak, když jsme se zvedli a šli jsme spát, tak se borci zvedli a dali si každý židličku k našemu tomu, k našim dveřím, na ní se posadili. Pak jsme koukli z okna, další šli na zahradu a stoupli si do rohu té zahrady hotelu a aha, tak oni tady nejsou náhodou. Tady jsme pochopili, že jsou tady kvůli nám. Tak chvilku jsme byli jako, jako paráda, ale tak nás hlídají a a tak jsme v bezpečí, a pak jsme si brkali ty vole, ale ono jich je jenom 14. Jako. <laughs> Takže se zase to bezpečí změnilo jako <laughs> v to, že asi je to problém opravdu. A, a 14 borců ze Sapíkama, kdyby zautočilo, a nevím třeba 50 ze Sapíkama, jako <laughs> <je> nevyrovnaný. <laughs>